Izraelo,
Amar
ai vincat in slava, anche spiegata. Uccido niebo spiegata, ai vincat in slava, veramente, uccido niebo spiegata, ai vincat in slava, veramente, uccido niebo spiegata. Ai vincat in slava, anche spiegata. Je tady ještě někdo, kdo si nezapsal potřebu a potřeboval by teď
nutně, je tady nějaká potřeba nutně. Dobre, budeme se modlit. A pokud si tady na tomto místě a je teď nějaká potřeba, o které ty víš, tak pojď stáhni se mnou svoje srdce k Bohu a pojďme tak prosit a přimlouvat se i za tyto potřeby a zároveň i za to, co právě teď tebe trápí. Haleluja, Otče nebeský Bože, tak ti děkujeme, Pane, za to, že ty jsi Bůh, Pane, který slyší, Pane, který, Pane, není, Pane, ten, který by otáčel, Pane, naši tvář, Pane, od nás, ale ten, který, Pane, vzlíží, Pane, na nás a na celou tuto službu, Bože. A já se modlím, Pane, aby si teď jednal, Pane, aby, Bože, si uvolňoval, Pane, svoji moc, Pane, aby, Bože, si se dotýkal, Pane, každé potřeby, Bože, ať už jsou to, Pane, potřeby, Pane, materiální, nebo duševní, duchovní, Pane, nebo tělesné, Bože, ať už je to jakákoliv bolest, Pane, nebo nějaké trápení, Otče, tak my vyhlašujeme, Pane, nad každou toto oblasti v mocném jménu Ježíš, ať se to srovná s tvým slovem, ať každá bolest odejde, ať každá věc, která trápí člověka, která trápí naše bratry, sestry, ať propustí, Bože lid, ve jménu Ježíše, tak já povolávám zdraví, povolávám svobodu, povolávám průlom ve jménu Ježíše Krista, Otče, tak ti děkuji, svatý, v mocném a svatém jménu Ježíš. Ano, Pane, děkuji ti, Ježíši, haleluja, sláva tobě, králi, sláva tobě, svatý. O, jsi dobrý, Pane, jsi dobrý, Ježíši. O, králi, děkuji ti, Bože, za to, že jsi dobrý Bůh, Pane, a že ty, Pane, jsi ten, který, Pane, vše, Pane, tvoří, Pane. Ty jsi nám stvořil, Pane, každou část našeho těla a znáš originál, Bože. Já se modlím, aby každá bolest odešla v mocném jménu Ježíš, Pane. A jestli už to je bolest, Pane, v těle anebo v srdci, Bože, tak se modlím, Bože, aby to odešlo ve jménu Ježíše Krista. Povolávám uvolnění a zdraví do celého těla, Otče, ve jménu Ježíše, Bože. Děkuji ti, králi. V mocném jménu Ježíš, Pane. Děkuji ti, Bože. Haleluja. Sláva tobě, králi. Děkujeme ti, Pane. Amen. Amen. Haleluja. Sláva tobě, sláva tobě, sláva tobě, Ježíši. Sláva tobě, králi. Jsi náš Bůh, Pane, a my toužíme po tobě, Pane. Nic jiného, Pane, dnes jsme nepřišli tady dělat, Pane, než se setkat s tebou, Pane, být v tvé přítomnosti, Pane. Ani, Bože, nezáleží, Pane, na tom, jaká tady je atmosféra, Bože, ale na to, jestli my jsme s tebou, Bože, a proto tě chválím, Bože, a uctívám, Otče, ve jménu Ježíše, Bože, a je vyvyšené a oslavené tvoje mocné jméno, Pane. Děkujeme ti, Tatínku náš, děkujeme ti, svatý, mocné jméno Ježíš. Haleluja, sláva našemu Bohu. Amen. Amen, haleluja. Pojď zde, Pánovi, sláva na tomto místě. Haleluja, sláva našemu Bohu. Vezmi svůj dar na tomto místě, já ho požehnám. Otče nebeský, Bože, děkujeme ti, Pane, že každý dar, Pane, který dnes bude přinašený, Pane, bude pro požehnání, Pane, tvého lidu, Bože, bude, Pane, pro požehnání, Pane, pro tento sbor, Otče. A já, Pane, uvolňuji, Pane, na tomto místě, Pane, štědrost ve jménu Ježíše. Děkuji ti, Pane, že žádná práce v tobě není marná, Bože. Děkuji ti, Pane, že ty jsi úžasný a mocný. Haleluja. Spravedlivý, dobrý Bůh, Otče. Děkujeme ti, svatý. Amen. Amen. Sláva našemu Bohu. Pomoci, pomočený, pomoci, spravedlivý nám. Ježíš. Pomoci, umučený, pomoci, spravedlivý nám. Ježíš. Chválím tě, uctívám tě, Ježíš. Chválím tě, uctívám tě, Ježíš.
chváli, moje vnútro ťa chváli, uctievam ťa, Ježíš. Moje vnútro ťa chváli, moje vnútro ťa chváli, uctievam ťa, Ježíš. Moje vnútro ťa chváli, moje vnútro ťa chváli, uctievam ťa, Ježíš. Moje vnútro ťa chváli, moje vnútro ťa chváli, uctievam ťa, Ježíš. Moje vnútro ťa chváli, moje vnútro ťa chváli, uctievam ťa, Ježíš. Nech moje vnútro ťa chváli, moje vnútro ťa chváli, uctievam ťa, Ježíš. Aleluja, poďte Pánu slávu. Sláva, sláva, Bohu Pánu. Ste úžasné, dobrý Pán. Aleluja. O, sláva Tebe, sláva Tebe, sláva. Ďakujeme, Pán Ježiš. Ďakujeme Ti, Oče. Amen. Aleluja. Môžete požehnať jeden druhému? Amen. Požehnať jeden druhému. Sláva našemu Bohu. Deti môžu do detskej služby zároveň. Sláva našemu Pánovi, aleluja. Aleluja. Amen, aleluja. Aleluja. Kolik z vás na tomto míste dneska ste opravdu v očakávaní a říkáte potřebu, aby Pán k tebe mluvil? Tak jedno amen jsem slyšel, tak sláva Bohu za to, že je tady jedno amen. Aleluja. No. Dobrý, než půjdeme do Božího slova, tak já bych chtěl jenom něco připomenout, oznámení ohledně příštího týdne, který nám teď nastává. V pondělí jsou modlitby, nezapomeňte, od 6 hodin tady. Kolik z vás jste byli na modlitby? Zvedněte ruku. No dobré, tak jinak, jak jsem zapomněl, jinak se chci zeptat. Kolik z vás jste nebyli na modlitbách? Zvedněte ruku. Zvedněte všichni ruku, kdo jste nebyli na modlitbách. A mám říct na to sláva Bohu? Nemůžu. A kolik z vás víte, že modlitby jsou důležité? Amen. Amen? No, tak jsi zodpovědný za to, že jsi teď řekl amen. Takže víte, že jste teď řekli amen, tak jste zodpovědní za to, protože teď si potvrdil to, že modlitby jsou důležité, ale ty jsi tady nebyl. Tak sláva, teď můžu říct sláva Bohu, že víš, znáš pravdu. Haleluja. Ve středu nebudeme mít tady službu, protože bude v domě Apollo. Prosím, já nevím, kdo všechno víte, kde je Apollo. Třeba jsem se bavil s Valentinou a ona mi řekla, že neví, kde je Apollo, že ona to vůbec tady nezná v Ústí. Tak kdo jí pomůže, aby se tam ona dostala? Já jsem Jo? tak to řekl.
A je zajímavé, ale že ona se dostane všude, když ji uvidím všude na konferencích, ale neví, kde je Apollo, v Ústí nad Labem. Já jsem fakt byl překvapený na vznik, tady takové kilometry. Takže Apollo je to kousek od nádraží, opravdu je to kousek 700 metrů, 11 minut pěšky. Vy, kteří třeba, jo, já nevím, Jessica tam bydlela kousek, je to v Důlce 74, ale víte co, když jsem viděl tu sál lidí, já jsem si říkal, proč náš boží lid v Ústí nad Labem mi už dávno neřekl, že tady je taková sál. Já jsem vám říkala, tak nám nechtěli dovolit to, že tam mají plesy. No, tak já už jsem se domluvil, že tam budeme mít konference, protože my jsme zbytečně dávali fakt opravdu velké peníze a teďkom za tuto sálu od nás veme jenom 3000 a to už nám dá, už ráno klíče nám dá, už ráno ve 8:45 mi dá klíče ten člověk, ten správce a nevím, kdyby bylo možné aspoň 2-3 bratři, kteří by tam se mnou byli a pomohli mi to tam uspořádat ty židle a já myslím, že tam je nějakých 130 židl. Při nejhorším já nevím, jestli kolik nás tam bude, já nevím, jo, ale je tam těch 130 židl, říkám si, buď to je málo, nebo moc, nebo nevím, ale při nejhorším bychom ještě možná tady ty židle, aspoň ty modré, přivezli, těch je 30, aby bylo aspoň 150 židlí. Víte, já věřím za to, že lidi přijdou. Protože kdybych nevěřil, tak to uděláme tady, řekneme, máme 95 míst, nějak se tady vejdeme, ještě tady bych klidně dal dopředu dalších 10, 15. Ale víte co, já věřím, že Boží lid přijde. Amen. Máme to jednou za čas, že máme nějakého hosta úplně ze západu, vlastně z Colorado Springs, pastora Paula Jonese, už mi psal do zpráv, že se velmi těší na službu a že se bude modlit za zázraky, že máme být v očekávání. Takže nevím, co mu Pán ukazuje, nevím, jak ho Pán vede, ale už mi napsal dopředu, že nějakým způsobem to psal, že za zázraky něco takového, napsal tam Miracles, že vlastně, že bude se modlit za zázrak. Sláva Bohu, takže určitě Bůh má určitě něco připravené, jenom si to nenechej ukrást, nenechej si to ujít. Víš co, v ten den, vždycky, když je nějaká speciální služba, protože vždycky je speciální služba, tak ďábel se snaží tě zastavit. Někdy to je tak, že nemáš náladu, někdy to je tak, že si se špatně vyspal, někdy to je tak, že naraz přijde manželství, nějaká výměna názoru, někdy děti tě provokují, někdy v práci tě provokují, ale víš co, přesto všechno Bible říká, slavně vítězíme moci toho, který si nás povolal a my jdeme dál, my se nezastavíme. Proč? Protože já mám dneska setkání, já chci dneska na službu. Amen, aleluja. Sláva Bohu, takže ve středu začneme o 4:30 už, jo, klidně tam můžete přijít normálně už dříve a o 4:30 začneme. Takže já od rána budu vlastně pryč, protože pojedu do Prahy pro nich, jo, přivezu je tady, ubytuju je a pak vlastně s nima přijdu na službu. Tak, sláva Bohu, příští týden vlastně je taky konference ve Spišské Nové Vsi, od pátku začíná až do neděle. Vy, kteří nebudete moci přijet, tak sledujte online. Věřím, že Bůh bude jednat na té konferenci. Já sám jsem opravdu v očekávání, protože vnímám, že se něco chystá. Vnímám, že Pán tam bude mocně jednat. A víte co, když nejedeš, tak už se nedá nic dělat, ale třeba do příští konference už tak se pomaličku připrav. Třeba v Brně bude konference, myslím v červnu. V červnu dělá pastor Pavel konferenci v Brně a pak nevím, jak to bude fungovat dál, kdo dělá konference. Ale víte, ty konference jsou pořád, každý měsíc všude. My začínáme jako první v únoru, že a pak už se to rozjíždí na celý rok. Každý dělá nějakou konferenci, ale to Apollo lidi, mi je líto, že jsme už dávno tam nedělali konference. Poslední konferenci jsme klidně mohli udělat tam, fakt tam je velký prostor, opravdu tam vede tak 300 lidí normálně. Fakt jo, teď je tam jenom pomalu 130 židlí a to je, jak kdyby tam ani ty židle nebyly. To je fakt velký prostor, takže když to půjde tak už vím, kde budu dělat konference, už s ním budu mluvit, že už to zařizuju na únor a možná ke konci roku bychom možná udělali něco,
ale Bůh to má ve svých rukou. Já nebudu nic předbíhat. Půjdeme teď do Božího slova a ty otevři teď svoje srdce a dovol Bohu, aby Bůh promluval. Víš, když jsem přemýšlel, o čem mám dneska sloužit na tomto místě, tak jsem tak vnímal v srdci, že je potřeba znovu obnovit v sobě vizi, kterou nám Bůh dal, kterou nejenom dal pro tento sbor, ale dal to pro celé společenství křesťanské misie. A víte, už přes 20 let, myslím, že 25 let od založení sboru křesťanské misie Bůh vložil do tomuto společenství tuto vizi, že máme kázat evangelium, činit učeníky a zakládat sbory. A víte, někdy během toho času, kdy jdeme dál, tak se snaží mnohokrát na nás přicházet různé situace, problémy, někdy nechtěnost a někdy takové jsme podraždění a všechno možné. Ale víte, co já vám chci říct, že je čas, aby jsme obnovili svůj touhu po Bohu a tu vizi, kterou Bůh nám dal. Víš co, pokud jsi tady na tomto místě a ty se nedokážeš stotožnit s touto vizi, že kázat evangelium, činit učeníky, zakládat sbory, tak já tě ujišťuji, že nikdy si spolu nebudeme rozumět. Protože já tuto vizi mám a já chci jít v této vizi, já chci kázat evangelium, chci činit učeníky a chci dál zakládat sbory. Kežby jsme mohli založit do té doby, než přijde Pán, možná víš co, když slyšíš sbor, tak možná někdo hned myslí na to, že to je nějaká budova, kde jsou tisíce lidí, ale to není jenom o tisícech lidí. Víte co, já znám služebníky, kteří zakládali sbory po celém světě a někdo si řekne, tyjo, tak jeden služebník příklad, on založil 27 sborů. A já když jsem to slyšel, říkám, tyjo, 27 sborů, to je nadpřirozené, 27, jak může člověk založit 27 sborů, ty máš problém jeden sbor založit a ne ještě 27. Ale víš, když jsem pochopil ten systém toho, že to není o tisícech lidech, že to není o stovkách lidech, ale že to je o tom, kde se sejdou 2 nebo 3 v jeho jménu, on bude uprostřed nás. Takže víš, Bůh nehledá opravdu množství lidí, Bůh hledá lidi, kteří se mu podřídí, Bůh hledá lidi, kteří opravdu budou pokorní ve svých srdcích. A možná některé sbory vážně jsou kazatelé, pastoři, kteří slouží v některých sborech a oni tam mají příklad 10 lidí. Víte, já si pamatuju, že já když jsem začínal jako pastor tady sloužit, tak jsem se setkal s některýma pastorama a jeden člověk, to bylo na Liberecku, jeden pastor, on tam sloužil 7 lidí, měl asi 10 let. Asi 10 let, 7 lidí a já jsem byl takový drzý, doslova si to volím říct, že tak asi drzý jsem byl, že já jsem jak kdyby pohrdl, že co, nějakých 7 lidí, 10 let, říkám, tak co neumí sloužit a víte co, Bůh mě tak dobře mě napomenul, tak mi dobře dal Bůh. Dobře, já jsem byl tak vděčný, že Bůh mi dal pořádně, že víte, někdy si myslíme, že jsme něco víc než ostatní a Bůh mi ukázal, no dobré, jestliže ty vidíš, že on se tady trápí 10 let a ty víš, že máš navíc, no tak proč mu nepomůžeš? A já jsem fakt opravdu v ten den dostal pořádně od Boha a byl jsem usvědčený a činil jsem pokání a já jsem přišel potom za tím pastorem a on se jmenoval Jirka a já mu říkám, Jirko, jestli budeš někdy něco potřebovat, já jsem tady a já ti pomůžu. A vidíš, o tom to je, že to není o tom, kolik ty, ale kolik dokážeš pomoct ostatním lidem. Amen. A nevynašet se nad těmi, kteří jsou možná slabší, protože víš, jak Bůh bude svůj lid soudit? Jestliže ty si dostal jenom lopatku, no budeš souzený podle lopatky, ale jestliže ty si dostal krumpáč, tak budeš souzený podle toho, co ti Bůh dal. Jestliže Bůh ti dal traktor nebo bagr, tak kdo by měl dokázat víc? Ten, který kope krumpáčem, nebo ten, který má bagr? No přece ten, který má bagr, ale jestliže ten, který má krumpáč, vykope víc než ten, který má bagr, no tak ty máš velký problém, protože ty by si měl, je tak? A toto, proč o tom mluvím? Protože týká se to i tohoto kázání, které jsem tak přijmul a které bych jsem chtěl ve vás oživit.
poďme sa podívať do Matouše, 28. kapitola. Matouš 28. Takže známe slovo, známe poselství, mnohé konference bylo na toto téma, mnohé probuzenecké setkání bylo na toto téma. A víte co, já věřím, že toto téma je stále aktuální a stále je důležité v našem životě. Takže pojďme se podívat do 28. kapitoly. Duchu Svatý, děkuji ti za to, že ty jsi ten, který nás vede od počátku až do konce a že my můžeme, Pane, ve svém životě uplatnit, Pane, tvoji autoritu a tvoje priority, Bože. Děkuji ti, Pane, že nejsme, Pane, dlužní sami sobě, aby jsme se sami sobě chtěli zalíbit, ale jsme dlužní tobě, Oče, za všechno, co jsi pro nás udělal, Bože. A tak tě prosím, aby si mě vedl, Pane, a aby si tak promlouval, Bože, na tomto místě, Pane, do každého srdce, Oče, skrze svoje slovo, Bože, ve jménu Ježíše. Amen. Takže v 16. verši se píše, 11 apoštolů se pak odebralo do Galileje na horu, kterou jim Ježíš určil. Spatřili ho tam a kláněli se mu, ale někteří pochybovali. Víte co, já se tady zastavím, trošku tam něco zdůrazním. Poslouchejte, 11 apoštolů se odebralo do Galileje na horu, kterou jim Ježíš určil. A teď si představ, že oni spatřili Ježíše Krista svýma vlastníma očima. To už bylo po ukřižování, protože Ježíš vlastně zemřel, že? A potom 3. dne vstal z mrtvých. Ale on se dal poznat všem 11 apoštolům, že je vzkříšený, živý. Amen. A teď oni ho vidí na vlastní oči a přece pochybují. Víte, mnohokrát lidé říkají takovou věc, víš, aby jsem chtěl vidět Ježíše. Možná, že by to se mnou udělalo takovou, že by to tak se mnou zatřaslo, že by jsem opravdu kázal všude evangelium, všude by jsem chodila a prostě byl by jsem nezastavitelný. A víte co, apoštolové, oni nejenom, že ho spatřili, ale oni s ním žili celou dobu, oni s ním chodili, oni viděli zázraky, oni viděli to všechno, co Ježíš konala a neže z druhé ruky, ale apoštolové slyšeli přímo z první ruky, jak kdyby přímo Ježíše slyšeli, jak mluví. To, co my dneska čteme, o čem my kážeme, tak oni to jasně slyšeli přímo od něho. A teď poslouchej, když ho viděli po zmrtvých vstání, po vzkříšení vlastně, tak oni tam je napsáno, že někteří pochybovali. A víš, já chci říct jenom jednu takovou věc. Víš, mnohokrát si my myslíme, že kdybychom měli ten nejlepší zážitek s Bohem, kdybychom měli tu největší přítomnost a já nevím, co ještě všechno, tak si myslíme, že bychom možná nějak se nastartovali, ale já ti chci říct, že to ani není o tom, co všechno zažiješ, ale kolik poslechneš Pána, aniž by si ho viděl. Protože tady je ta věc, že oni viděli a přece o něm pochybovali. Tam je napsáno, že přece pochybovali. A teď Ježíš přistoupil k ním a řekl jim, je mi dána veškerá moc. Poslouchej, Ježíš říká, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. A on říká, jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky, křtěte je ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Až do skonání tohoto věku. Ježíš tady posílá, víte, apoštol je v překladu znamená poslaný, a on tady posílá tyto učedníky do světa a říká, jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Dívej, první věc, který to hlavní, ten záměr poslání není získat národy, ale získat učedníky. Víte, my bychom mohli mít toto poslání, my bychom si mohli dát i takový ten záměr, že co nejvíc lidí, aby přišlo k Bohu, ale víte, co je silné? Že toto není hlavní záměr, co nejvíc lidí, aby přišlo k Bohu. I když Bůh chce, aby, já řeknu tak, aby celý svět byl spasený. Ano, toto je Božím srdci, ale ten hlavní směr, nebo ten hlavní záměr, proč Bůh posílal svoje apoštoly je, aby mu činili učedníky.
Protože víš, můžeme být na shromaždění, můžeme být tisíce, ale pokud nejsou učedníci, tak církev není budovaná. Tak je, řekni to se mnou nahlas. Pokud nebudou učedníci, církev nemůže být budovaná. A teď se zeptej sám sebe, jsem učedník? Protože učedník je od slova ten, který se učí. A já vám řeknu tak, i když apoštolové už byli apoštolové, já si dovolím říct, že stále byli učeníci Ježíše Krista. A víš, co neznamená to, jestli člověk už je v nějakém postavení, jestli už má nějakou hodnost, nějaký titul, jestli pastor, apoštol nebo evangelista, ale stále my potřebujeme zůstat v tom učednictví, i když možná už jsme se mnoho věcí naučili, ale poslouchej, stále se potřebujeme učit na této zemi. Amen. A tady je ta věc, že Pán v jeho srdci je, protože víš, kdo nejlepší zná systém církve, kdo nejlepší zná ten systém toho, jak to má fungovat, je samotný Kristus. Protože on je hlavou celého těla. A on ví, jak to bude fungovat. Takže on potřebuje, aby byli budovaní učedníci. On potřebuje, aby rostli v církvi učedníci, kteří budou zasazeni pevně, tak jak je napsáno toho tekoucího stromu, nebo té tekoucí řeky, a aby byly ty stromy, které budou přinášet ovoce v pravý čas. A víte, toto slovo se musí zaryt doslova do tvého srdce. Jděte a kážte. Nebojte se, jděte a kážte, protože já budu s vámi. A víš, co Ježíš říká? Že je mu dána na zemi i na nebi veškerá moc. To znamená, že před Ježíšem Kristem je vše nahé a odhalené. Víte, duchovní mocnosti a různé ty démoni, kteří jsou v podvětří, jsou podmaněné, jsou podřízené pod jméno našeho Pána Ježíše Krista. Amen, haleluja. Sláva našemu Bohu. Takže těchto 11 apoštolů se pak vydalo a slyšeli tady slova od Pána, i když někteří pochybovali, ale Pán já řeknu tak, že toto je zjevení, které Bůh ukazuje svým učedníkům, svým služebníkům. Někteří lidé stále hledají Boží vůli ve svém životě, stále hledají a nemohou ji najít, ale já řeknu tak, že toto už je zjevená Boží vůle. Pokud ty se nechytíš toho, co už je zjevené, tak ani nic dalšího zjeveného ti už nemůže být dáno. Protože už je něco zjevené a to je to, že ty máš kázat evangelium. Ty máš přinášet tu dobrou zprávu o tom, že Ježíš Kristus zemřel a vstal z mrtvých. Ale víte, co je taková věc? Že v dnešní době je málo těch, kteří se toho chytí. Je málo těch, kteří touží kázat evangelium. Já nemluvím dneska o kazatelně. Mluvím o tom, že ty se postavíš ven a budeš kázat evangelium. Že ty přijdeš do některých míst, do ulic a na náměstích a ty se postavíš ve některých lidí a budeš jim sloužit, budeš jim přinášet to, co tento svět doslova nechce. Amen. A víte třeba, když jsem přemýšlel nad apoštolama, přemýšlel jsem nad těmi muži a ženy, kteří kázali v těch dobách evangelium. Víte co, my dneska si stěžujeme, že nemáme dostatek aparatury a víte co, když jsme neměli vůbec aparaturu, tak jsme říkali, tyjo, nemáme mix, nemáme bedny a teď, když je máme, tak přemýšlíme, tyjo, nemáme bedny na baterky, nemáme tamto a furt si stěžujeme, že nemáme. Víte, co je pravda? Že my nemáme chuť kázat evangelium. Protože oni neměli bedny, neměli mikrofony, neměli žádné šňury, ale měli srdce pro Ježíše Krista. Oni měli srdce lidí, oni měli tu touhu. Protože poslouchej, Ježíš, když se setkal se Samařankou, tak on jí sloužil, Samařanka se obratila a když přišli učedníci k Pánovi, tak oni mu nabídli jíst a on říká, já nechci, protože já už jsem nasycený a oni se ptali, dá mu někdo něco jíst? A Ježíš tam říká, moje jídlo nepochází z tohoto světa, nebo já mám pokrm, který vy neznáte. Já mám pokrm, který vy neznáte. A to, abych plnil vůli mého Otce v nebesích. A víš, já ti chci říct, že mnozí, kteří
nebudou plnit vůli Otce na této zemi, tak se nemůžou ani napojit na našeho nebeského Otce. Haleluja. Sláva našemu Bohu. Víš, ty jako jednotlivý člověk, jednotlivec můžeš získávat lidi pro Pána Ježíše Krista na různých místech. Potom, jako společenství, už ne, že získáváme lidi pro Pána Ježíše Krista, ale už je činíme z nich učedníky pro Ježíše Krista. A toto je takový úkol církve. Pro jednotlivce úkol pro tebe je říct lidem pravdu, svědčit jim o Ježíši Kristu, mít tu touhu lidem říct, ať je to kdekoliv, ať si už kdokoliv, anebo ať se kdekoliv nacházíš. Poslouchej, vždycky ti dá Bůh příležitost, aby si mohl lidem říct o Pánu. Potom jako společenství, protože ty nemůžeš činit učedníky bez společenství. Ty nemůžeš činit učedníky bez těla Kristova. Toto nefunguje. Bůh dal určitý řád v církvi a bude to fungovat skrze tento řád. Bůh to nikdy neobejde. Ale další věc je, že my potřebujeme lidi mít touhu, potřebujeme mít tu skutečnou touhu, kterou měl Ježíš pro každého člověka. Víte, na jednom místě Pán byl a viděl tam spoustu lidí, zástupy a Pán se na nich podíval a byl smutný v srdci a díval se na ně a mnozí se ho možná ptali, Pane, co ti? A on říká, já vidím tyto ovce a já je vidím jako ovce bez pastýře. Vidím je opuštěné. A potom řekl, proste Pána žně, ať vyšle dělníky na svoji ženu. Amen. Sláva Bohu. Já se dneska chci podívat na jednoho muže, který se jmenoval apoštol Pavel. Pojďme do Skutku, 20. kapitola. Pojďme do Skutku, 20. kapitola. Skutky 20. Až budeš mít, tak řekni amen. Amen. Podíváme se, určitě znáte příběh apoštola Pavla, který pronásledoval církev, který dostal dopisy k tomu, aby mohl zatknout učedníky, kteří se hlásili k Ježíši Kristu. Měli všechny zatknout a dokonce byl to on, který držel pláště lidí, kteří ukamenovali Štěpana. Ale víme, že přišlo obracení, přišlo něco do jeho života, co úplně změnilo jeho život a byl to Kristus, který ho povolal a řekl, víte, co je silné? Přemýšlej se mnou, že mnohokrát slyšíme to povolání, takové to nadšení, že my budeme služebníci a tak dále a tak dále. A víte, co Pán řekl Pavlovi, budeš pro mě trpět. Já ti ukážu, jak se má trpět pro mě. A toto je služba silná, že? Kolik z nás bychom dokázali trpět pro Pána? Kolik z nás bychom dokázali trpět pro Pána lidí? Už jsi někdy trpěl pro Ježíše? Kolik z vás jste někdy trpěli pro Pána? Kolik z vás jste někdy byli pošpiněni kvůli Pánovi? Kolik z vás jste byli někdy pronásledovaní a někdo vás zesměšnil? A kolik z vás ještě už jste prošli takovou tu, že jste byli zahambeni a možná odloučení čistě kvůli Pána? Už někdo tady takový prošel. Kolik z vás jste byli odepsaní vlastní rodinou jenom kvůli tomu, že vy následujete Pána? Kolik z vás jste stáli před lidmi a lidé se vám smáli, ale vy jste dál kázali evangelium? Haleluja. Víte, toto nemá každý. Toto nemá každý, vážně ne. Dokonce i ne, všichni křesťané to nemají. To mají jen ti, kteří opravdu jdou za Panem. To mají jenom ti, kteří opravdu kážou Boží slovo tak, jak má být. A víš co, v tomto světě, v dnešní době je to taková bitka. V církvích doslova, protože jedni kážou, že můžeš, druzí kážou, že nemůžeš. A tam ti třetí možná kážou, no nevím, tak něco jo, něco ne. Ale víte co, toto není jasné evangelium. Jasné evangelium dává jasný směr. Haleluja. Pojďme se podívat teď na apoštola Pavla. Tady od 17. verše, 20. kapitola, 17. verš. A tady se píše, z Miletu poslal Pavel vzkaz do Efezu a zavolal si starší církve. Když k němu přišli, řekl jim,
Vy víte, jak jsem si u vás počínal v celou dobu od prvního dne, když jsem přišel do Asie. Sloužil jsem Pánu s velkou pokorou v slzách a zkouškách, které mě potkali pro úklady Židů. Haleluja. Poslouchej, apoštol Pavel, který dostal pověření kázat evangelium, takže dívej se, není to jak v dnešní době, že měl nějaké zvláštní, řeknu to tak, neměl to, co máme dneska my. Neměl ty různé materiální věci, které dneska máme my. Ale víte, co on tady říká? Že sloužil Pánu s velkou pokorou. S velkou pokorou sloužil Pánu. Víte, co je silné, že jak už je v Biblii napsáno o někom, že sloužil Pánu s velkou pokorou, tak to musí být velká pravda. To musí být hodně veliká pravda. Ale poslouchej, apoštol Pavel si něčím prošel. Apoštol Pavel je tady napsáno o něm, že sloužil s velkou pokorou, ale taky v slzách a zkouškách, které ho potkali pro úklady Židů. Jenom proto, aby získal Židy pro Pána, protože jim chtěl kázat, tak poslouchej, procházel různými zkoušky, různým pronásledováním. Dokonce poslouchej, prošel i tím, že plakal, je napsáno, že se slzami v očích kázal evangelium. My si to možná, nevím, jestli si to dokážeš představit, ale umíš si představit to, že ty kážeš evangelium a lidé na tebe ještě plivou? Ty kážeš evangelium a lidé se ti smějou? A apoštol Pavel nepřestával kázat evangelium. Apoštol Pavel se nedal zastavit, protože on věděl lidi, co káže a proč káže. Víš, pokud člověk nebude vědět, co káže a proč káže, tak se zastaví. Přestane ho to bavit, když ho lidi přestanou obdivovat. Do té doby budou lidi kázat, dokud jim budou lidi tleskat. A když jim lidi přestanou tleskat, tak oni přestanou kázat. Poslouchej, do té doby budou mít tam ti, co jsou na internetech, do té doby budou mít živé vysílání, dokud jim lidi budou dávat lajky a komentáře. Až jim lidi budou přestávat tleskat a nebudou se přidávat do jejich skupin, jejich kazatelská jak to mám říct? Jejich kazatelská kariéra skončí, protože toto povolání nedostali od Boha. A poslouchej, budeme číst dál 20. verš. Víte, že jsem vám nezamlčel nic, co by vám bylo k prospěchu. Všechno jsem vám řekl, když jsem vás učil ve shromáždění i v rodinách. Dívej se, apoštol Pavel dokázal kázat, činit učedníky nejenom ve shromáždění, ale i v rodinách. Jdeme dál. Naléhal jsem na Židy i Řeky a vyzýval je, aby se obratili k Bohu a uvěřili v našeho Pána Ježíše Krista. Takže dívej se, co tady apoštol Pavel dělal. Naléhal na Židy i Řeky a vyzýval je, aby se obratili k Bohu a uvěřili v našeho Pána Ježíše Krista. A teď poslouchej dál. Nyní jdu do Jeruzaléma, protože mě duch nutí. A nevím, co mě tam potká. Toto je silné lidi, že duch Boží je tam velký duch Boží ho nutil doslova, aby šel do Jeruzaléma. Kolik z nás na tomto místě máme to nutkání? Nebo kolik z vás už jste měli to nutkání, že vás duch Boží nutil? Takové nutkání přišlo, řekni evangelium. Řekni evangelium. Amen. Řekni evangelium. Víš, někdy to bylo tak silné, že ty si se už nedokázal ovládat a ty si musel. To nešlo. Někdy si přišel na návštěvu k někomu a sedl si a ty lidi něco ti říkali, ale v tobě naraz řekni. A já jsem kolikrát toto prožíval, já jsem nechtěl a snažil jsem se to nějak zabrzdit, ale pak jsem si uvědomil, říkám, jestli to teď neudělám, tak co když už přestane Bůh ke mně mluvit? A já nechci ztratit tady toto. Já to chci mít stále, aby mě Bůh nutil, aby mě Bůh doslova, on sám, běž.
A potom víte co, když jsem uposlechl Boha a postavil jsem se v té rodině, v té domácnosti a řekl jsem, nezlobte se, ale já musím prostě, já už to nedám, Bůh mi říká teďkom, že, a víte co, když jsem řekl, Bůh mi říká, naraz celý dům se změnil, úplně jiná atmosféra, na lidi přišla bázeň a já jsem kázal a řekl jsem jim, že jak jich Bůh miluje a že je potřeba činit pokání a lidé činili pokání a obratili se k Bohu. Víš co, když je to Duch Boží, který ti dává toto nutkání, tak on se i přizná lidi. Lidi činí pokání, lidé se obracejí. Když si to jen ty sám, tak je to takové, že ano, můžeš oslovit lidi, ale většinou to je tak, že je to takové tělesné a plačíš to a my nepotřebujeme věci plačit. My nepotřebujeme nějak zmanipulovat lidi, my potřebujeme říct pravdu, která pochází z Ducha Svatého. Ale apoštol Pavel tady říká, že nyní ho Duch Boží nutí, aby šel do Jeruzaléma a on sám neví, co tam potká. Už dost, že si prošel ze Židy i z řeky a už dost, že toho prošel, že plakal, že prošel různými zkouškami a teď má jít do Jeruzaléma. A Duch Boží říká, teď půjdeš do Jeruzaléma. Víte, jaký to je vztah? Jaký to je vztah? A teď budeme číst dál. Tady budeme číst dál. Vím je tolik, tak nyní jdu do Jeruzaléma, protože mě Duch nutí a nevím, co mě tam potká. Vím je tolik, že mi Duch Svatý město od města ohlašuje. Haleluja. A poslouchejte, co mu Duch Svatý ohlašoval. Dívej se, co mu Duch Svatý ohlašoval. Poslouchej, vím je tolik, že mi Duch Svatý, že mu ohlašoval město od města, ohlašuje, že na mě čekají pouta a utrpení. Že na mě čekají pouta a utrpení. Víte, my někdy můžeme mít takové vize a můžeme jak kdyby mít takové to, že Duchu Svatý, děkuji ti, že mi teď ukazuješ, že půjdu do toho města a hodně lidí se obratí, nohy budou uzdravené, oči budou uzdravené, uši budou vylečené a tamto. A víte, vidíme takové ten úspěch, ale Duch Svatý říká apoštolu Pavlovi, půjdeš tam a zbijou tě. Půjdeš tam a zbijou tě. Půjdeš tam a budeš ve vězení. Půjdeš tam a uvidíš, co se stane. Ale já chci, aby si tam šel. Chápeš to? Ale já chci, aby si tam šel. Duch Svatý takhle k němu mluvil, že ho čekají utrpení, že ho čekají pouta, že ho čekají tyto věci. A apoštol Pavel, co měl udělat? Co měl udělat? Mohl říct, ne, já tam nejdu, tak proč mi to vůbec ohlašuješ? A kdyby jsem to aspoň nevěděl, nečekaně přijdu, bomba, bum. Kdyby jsem to aspoň nevěděl, ale ty mi to doslova ohlašuješ a já mám jít a já vám ukážu dneska, proč apoštol Pavel šel, aniž by chtěl jít možná. Možná, že měl v srdci, bože, já tam nejdu, já se bojím. Víte, on nebyl ze železa, však měl taky normálně duši však měl pocity. Víte, já si myslím, že každý služebník Boží, který se vydal do různých míst, víte, já znám služebníky, kteří se vydali do Amazonek. Víte, co to je v Amazonkách sloužit? V těch místech, kde jsou křovací, kde tam ještě ty domorodci, je napsáno, co to říkám. Jsem četl svědectví o jednom božím mužovi, který šel sloužit v Amazonkách těm domorodcům a on se když snažil tam jakoby kázat, tak oni ho zajali a hned ho dali do hrnce, normálně, že si jdou uvařit ho. Takže on zažíval, vlastně už byl připravený k obědu, že ho šli vařit a poslouchej, on se dostal na těch místech, že už byl v tom kotli nebo kde, tak se začal modlit v jazycích a začal se modlit v jazycích, už úplně vyčerpaný, rozbitý celý a v tom zármutku začal volat k Bohu v jazycích, se začal modlit. A poslouchej, víš, co se stalo naraz, když on se začal modlit v jazycích, tak se začali všichni klánět. Všichni se začali klánět, všichni úplně bázni tam přišli na nich a oni ho osvobodili, on utekl a potom šel jedním náměstí, bylo takové náměstí a on šel a když šel cestou, tak tam viděl tam toho jednoho domorodce, se potkali a on úplně se znovu zlekl a on ho zastavil a řekl, hej, počkej, co, jak to, že jste mě propustili, co? A on mu řekl, no víš,
ty, když jsi se začal modlit ke svému Bohu, tak ty si promluvil v našem rodném jazyce a řekl si, že jestliže tě nepropustíme, tak tvůj Bůh nás všechny zničí. Tak tvůj Bůh nás všechny zničí a tak oni dostali strach a toto je síla lidí. Služebníci, kteří šli na takové místa, já jsem nedávno sledoval takový pořad o Amazonkách lidí, jaké tam žijou ty domorodci a že jsou to kmeny, to jsou kmeny, které my jsme ještě nebyli seznameni a já si říkám, Bože, kdo by tam šel kazat? Opravdu mě tak zajímá. Říkám, to jsou místa, kdo ví, jestli tam ještě někdo byl kázat a já se tak opatrně, vážně tak opatrně mluvím s Bohem lepší na takové místa, bo když jsem posledně mluvil o tom, že kdo půjde kázat tady do Čech, tak Bůh vybral mě. Vážně Bůh vybral mě, když jsem byl v nemocnici na lůžku a měl jsem tu žloutenku, tak jsem se díval na zprávy, jak mluvili o těchto místech v té době, chodili ty skyni, že v té době a já říkám, Bože, a oni mluvili o tom, že nic je nemůže tady změnit a takové ty špatné, negativní věci mluvili o České republice nebo o Čechách, o getech a tak a já jsem ukázal, Bože, jenom ty je můžeš změnit. A tak ta touha povstala ve mně, kdo je může změnit a Bůh vybral právě mě. Ale ne proto, že já tě dokážu změnit, ale protože Bible říká jedna věc, jak mohu uvěřit, není-li kdo by zvěstoval. A jak můžou zvěstovat, není-li kdo by jich poslal. Vidíš, Římanům 9. kapitola, nebo 10. kapitola. Amen. Takže poslouchej, apoštol Pavel říká, že ho čekají ho pouta a utrpení, ale poslouchej, co tady apoštol Pavel říká. Ale já nepřikládám svému životu žádnou jinou cenu, než abych dokončil svůj běh a splnil úkol, který jsem dostal od Pána Ježíše Krista, hlásat evangelium o Boží milosti. O, sláva Bohu. Já vím, my 21. storočí, nebo jak to je, století? Storočí. Kolik z vás spíte? Kolik? Ne, chce se vám spát fakt? Nechce? Mně se zdá, tak vnímám, jak kdyby na někoho přikázal spánek. Ne, fakt, tak možná, že se pletu. Jestli ne, tak aspoň mě oprav, že se nepletu. A řekni, jo, pastor, já nevím proč, ale furt spání nám jde. Víš, někdy ďábel v církvi se snaží dávat spánek na tebe. Víš o tom, že to takhle funguje? Víš o tom, že ďábel může přijít do církve? Víte o tom, že to tak funguje? Že může přijít a že může dát na tebe takovou deku, aby ty si nerozuměl, aby ty si nevnímal, aby si se toho nechytil? Víte co, něco vám řeknu, já tady, když mluvím o tom, že máme kázat evangelium a když se celá církev toho chytí a bude to dělat, víte co, ďábel se postaví rohy. Amen. No. Nevím, jestli mám vlasy, tak jsem řekl, no. Já nevím, já ho neznám. Já s ním se nestýkám. A apoštol Pavel říká, a poslouchej. No. A apoštol Pavel říká, ale já nepřikládám svému životu žádnou jinou cenu. Dívej se, apoštol Pavel, co tady řekl. Že on nepřikládá svému životu žádnou jinou cenu, než to, aby dokončil svůj běh, který dostal od Pána. A to kázat evangelium o Boží milosti v Kristu Ježíši. Apoštol Pavel znal svoji cenu. Znáš svoji cenu? Víš, jakou cenu Kristus zaplatil za tebe, že jsi tady vůbec? Víš, jakou cenu Kristus musel trpět, aby ty si vůbec přijal ho do svého života, aby si se stal jeho dítětem, aby si se stal jeho následovníkem, aby si se stal učeníkem Ježíše Krista. Víš, jaká ta cena byla? Apoštol Pavel to věděl.
A víte co? Na to, aby sme mohli kázať evangelium, na to, aby sme mohli ľuďom říct, my musíme znát tú cenu. My musíme vedieť, aká hodnota byla zaplacená za to, aby ľudia mohli přijít Pánovi. A posledný apoštol Pavel říká, že on svému životu nedává jinou hodnotu, než to, aby kázal evangelium. Posledný, on říká dál, nyní vím, že mě už nikdo z vás neuvidí, nyní vím, že mě už neuvidí nikdo z vás, k níž jsem na svých cestách přišel hlasat Boží království. Proto vám v tento den prohlašu před Bohem, že mou vinou nikdo nezahyne, neboť jsem vám oznámil celou Boží vůli a nic jsem vám nezamlčel. Dávejte pozor na sebe i na celé stádo, ve kterém si vás Duch Svatý ustanovil za strážce, abyste byli pastýři Boží církve, kterou si Bůh získal krví vlastního syna. Haleluja. Dívej se, kde byla položena ta cena? V čem byla položena ta cena? Bylo to v krvi Ježíše Krista. Jenom proto, aby mohl Otec získat svoji církev, aby mohl začít stavět, nebo aby mohl budovat svoji církev na této zemi, musela být proleta nevinná krev. Nevinná krev. Víte, když se do toho trošku, jenom kdybychom se trošku do toho vžili, do té reality lidí, co to vlastně bylo na té Golgotě, co se to vlastně stalo na kříži lidí, kdybychom mohli vidět tu realitu, která se opravdu stala, já si myslím, že toto by s náma udělalo dost. Toto by s náma udělalo dost. A teď jsem mluvil o tom, že apoštol Pavel znal svoji cenu, že nepřikladal svojemu životu jinou hodnotu, než to, aby kázal, aby dokončil tento běh. Ale poslouchej, to ještě není ono. Z něčeho to pramení. Stále to z něčeho jde ven. Protože ano, ty můžeš znát svoji cenu. Dobře, fajn, znáš svoji cenu. My se někdy můžeme srovnat s tím, že už známe, ano, už víme, ano, už jsme spaseni, už jsme zachráněni, ale ještě stále budeme na jednom místě a nemusíme vůbec kázat evangelium. Poslouchej, musí něco přijít a já vám dneska ukážu, co ještě je tam. Co bylo ještě v apoštolu Pavlovi, co ho hnalo. Poslouchej, nejenom, že Duch Svatý ho tlačil a říkal mu, co čeká, ale poslouchej, vidíš, aj toto možná, a aj toto, protože Duch Svatý mu oznámil, že ho čeká utrpení a že ho čeká různé věci, ale co v něm způsobilo, že i když apoštol Pavel věděl, že ho čeká tyto věci, co to v něm způsobilo, že on do toho šel? Tam je odpověď lidí v Biblii. Pojďme se podívat do Římanů. Pojďme dál do Římanů 1. kapitoly. Takže pojďme do 1. kapitoly Římanů. Takže Římanů 1. kapitola, já budu číst od 13. verše budu číst. A tady se píše, rád bych, abyste věděli, bratři, je to stále apoštol Pavel. A tady se píše, rád bych, abyste věděli, bratři, že jsem už často zamýšlel přijít k vám, abych mezi vámi sklidil nějaké ovoce, tak jako mezi jinými národy, ale až dosud mi v tom bylo zabraněno. A poslouchej teďkom, slyš. 14. verš. Cítím se totiž dlužníkem hřechu i barbarů, vzdělaných i nevzdělaných, odtud, moje touha zvěstovat evangelium i vám, kteří jste v Římě. Poslouchej, co tady říká apoštol Pavel. Takže slyš, apoštol Pavel je vedený Duchem Božím, Duch Boží mu ohlašuje město od města, ale zároveň mu ohlašuje to, že ho čeká utrpení. Potom apoštol Pavel říká, že on nepřikládá svému životu žádnou jinou cenu, než aby dokončil běh. Je to tak? Ale poslouchej, řekl jsem, že tady to musí z něčeho pramenit. A poslouchej, dívej, z čeho to pramenilo. Apoštol Pavel říká, že je tady touha, která je v něm. A já vám ukážu
proč tato touha tam byla. Protože apoštol Pavel říká, že cítí se totiž být dlužníkem Řeků i barbarů. Apoštol Pavel říká, cítím se být dlužníkem Řeků i barbarů, vzdělaných i nevzdělaných. Takže poslouchej, co tady říká apoštol Pavel, že je dlužníkem. Že je dlužníkem. Pojďme se podívat dál, Římanům 8. kapitola. Tam to více nám otevře, tam přijdeme do většího světla. Římanům 8. kapitola, je to pořád apoštol Pavel, Římanům 8. kapitola. A apoštol Pavel v první kapitole říká, cítím se být dlužníkem, odtud pochází moje touha, protože si uvědomuju, že tak jako Kristus za mě zemřel, tak i já jsem ochotný zemřít za vás. Pojďme 12. verš. A tady napsáno. A tak, bratři, jsme dlužní, ale ne sami sobě. A tak, bratři, jsme dlužní, ale ne sami sobě, abychom museli žít podle své vůle. Vidíš, co se tady píše? Apoštol Pavel říká, jsem dlužníkem Řeků i barbarů, vzdělaných i nevzdělaných. A možná bychom řekli, no tak apoštol Pavel možná tam měl nějaký dluh. Ne. Apoštol Pavel říká, že my všichni jsme dlužní, On říká, tak bratři, jsme dlužní, ale ne sami sobě. Víte, poslouchej, on říká, ale jsme dlužní, ale ne sami sobě, abychom si žili podle svých vášní, podle toho, jak my chceme, ale aby jsme žili podle toho, jak Bůh chce. Aleluja. Takže teď z jaké strany to vzít, protože ono to má tvar. Ono to má svůj tvar. A z každé strany to může člověk vidět jinak, ale já se podívám na tuto stranu a já vidím, že poslouchej, z Boží milosti jsme byli zachráněni, jsme byli spaseni, Bůh si nás vybral, ale poslouchej, spasení i tak není zadarmo. Bylo za to zaplaceno krví Ježíše Krista. Amen. A teď jestliže Ježíš dal svoje tělo, dal svoji krev, prolil svoji krev za nás, za hříšníky, za lidé, kteří byli vzdáleni, za pohanský národ, o co víc my lidi teď, jak kdyby ten dluh bychom měli splatit tím, že budeme žít pro něho. Vidíš? Proto apoštol Pavel říká, tak bratři, jsme dlužní, ale ne sami sobě, abychom museli žít podle své vůle. Vždyť žijete-li podle své vůle, spějete k smrti. Jestliže však moci ducha usmrcujete hříšné činy, budete žít. Poslouchej, lidé, kteří žijou podle své vůle, tito lidé umírají, duchovně doslova umírají. Tito lidé přestali mít vizi, tito lidé přestali mít směr, tyto lidi přestali mít sil, tyto lidi přestali vidět Boha, tyto lidi začali už vidět jenom sami sebe. A víš, jak poznáš, že vidíš sám sebe? Já ti řeknu tak, ty a já máme spoustu potřeb. A jak vidíš jenom samé potřeby ve tvém životě, tak stále vidíš sebe. Já ti řeknu tak, ty potřeby vždycky budou. Jestli to už je pro tebe, nebo pro tvoji rodinu, nebo já ti řeknu tak, že dokud budeš na této zemi, stále budeš mít potřeby. Stále. Ale ty se můžeš zaměřit na tyto potřeby a já ti řeknu tak, že toto je potřeba, kterou ty nikdy nedokážeš uhasit. Nikdy. Protože jednu potřebu uhasíš, přijde další. Víte, to mi připomíná znovu ta Samařanka. Ona nemohla uhasit svoji žízeň. A Pán Ježíš řekl, jestliže kdo bude pít znovu tuto vodu, bude opět žíznit. Bude mít opět potřebu, ale když se napije vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky. Protože se s něm stane pramenem vyvěrajícímu životu věčnému. Ty už nebudeš mít potřebu, ano, budeš možná mít nějaké věci, které nebudeš mít vyřešené, ale poslouchej, ty nebudeš jenom ten, který bude brát, ale ty budeš dávat. Amen. V tom čase, kdy ty, poslouchej, budeš mít tu největší potřebu, ty budeš dávat. Amen. Víš, co Bůh říká? Že požehnanější je dávat, než brát. Amen. V čase, kdy ty už jsi dole, v čase, kdy ty už jsi skleslý, no zkus někoho pozvednout. Uvidíš, co se stane. V
čase, kdy možná už ďábel přichází a říká ti, to nemá cenu, vzdej to, no víš co, ty někoho pozbudí a řekni, nevzdávej to, jdi dál. Víš co, jdeš proti proudu, jdeš proti tomu, co ďábel říká. Amen. No. Haleluja. A proto nebo apoštol Pavel, Pán skrze apoštola Pavla k nám dneska mluví a on říká, a tak jsme bratři dlužní, ale ne sami sobě, abychom žili podle své vůle. Vždyť žijete-li podle své vůle, podle sami sebe, spějete k smrti, jestliže však moci ducha. Víte, někdo slyší smrt, spějete k smrti a někdo to má možná takhle jakoby v mysli už jakoby poskládáno, že spějete k smrti, tak co je to za Bůh, že už co nás chce zabít? Že když nebudeme činit jeho vůli, co nás chce? Ne. Kdo to řekl tady tuto věc? Toto Bible neučí. Kdo řekl, že Bůh nás chce zabít? Vždyť Bůh, proč přišel Ježíš? Aby nás zabil? Ne. Ale víte, o co tady jde? Že naše vůle nás ničí. Naše tělesné já. Protože naše tělesné já stále má nějakou tu tělesnou světskou potřebu a toto ničí náš duchovní život. Amen. Pán řekl ve svém slově, že nedovolte, aby vaše starosti vás úplně, že dovolíš, aby starosti byly ve tvém životě, protože to dusí slovo Boží ve vás. Ty třeba můžeš mít slovo Boží dneska zase to do tvého života. Dívej, ty načerpeš slovo Boží, ale půjdeš domů, pustíš starosti a kde je slovo Boží? Ty dneska můžeš slyšet o tom, jak Bůh je dobrý, jak Bůh může učinit tamto a řekneš tady amen, ale půjdeš domů, pustíš starosti a kde je to potom amen, na co jsi řekl amen ve sboru? Vidíš starosti, udusí to slovo, které Bůh do tebe dal. Pastore, co to znamená, že nemám vůbec žít v tomto světě? Já nevím. Tak nemůžeš utéct ze světa, ani já nedokážu utéct ze světa. A mluvíme o tom, že máme tady nějaké potřeby, ale víš co? Na co se zaměříš? Amen. To budeš žít. Tam, na co se zaměříš, toto bude ve tvém životě. Vážně. Proto taky nás Bible učí, že máme svůj pohled být upřený na Pána a na jeho velikou moc. Když budeme mít upřený pohled na Pána, já ti chci říct, že Tena vela sotecha, tena vela kajteja, tyrola devla nabuka. Znáte to? Jsme kdysi zpívali a když potom nebylo fakt sotechal tak kajťa vákana. Potom jsme byli hotové a Bože, kde jsi? Tak co mě to potkalo? Ne, víte co? Každopádně, Bůh chce, aby jsi byl sytý, Bůh chce, aby jsi měl hojnost. Ale jestli toto je tvoje potěšení v tom, co jíš a piješ, to si oblekáš, tak si ztratil tu pravou radost. Protože jednou vypereš naraz, nebudeš vědět, dostane se ti sávo na věci a zjistíš, že máš flekaté kalhoty, tričko. No tak kdo to tam hodil tu sávu? A co, budeš brečet? Budeš smutný? Chápeš? Dělám si srandy, ale někdy to tak je. Budeš mít ty nejlepší tepláky na sobě zrovna koupené a naraz ve sboru tam bude něco ostrého, ty projdeš, to tě chytí tepláky a říkáš, no tak co to je tady, co to roztrhané, teď nové. No konec. Budeš brečet kvůli tepláku? Jsou takové případy, kdy lidé brečí kvůli věcem. Jsou takové případy a jsou případy, kdy lidi brečí kvůli chlebu. Jsou případy, kdy lidi brečí kvůli věcem a jsou někde případy, kdy lidé nemají co jíst a brečí kvůli chlebu. No. Někdo brečí kvůli tomu, že se mu rozbil telefon a někdo brečí kvůli tomu, že se mu rozbilo manželství. Někdo brečí kvůli tomu, že ztratil venku peníze
a někdo brečí kvůli tomu, že ztratil někoho, koho moc miloval. Takže dívejte se, že jsou různé případy, kde lidé brečí. Kde ty jsi se trápil? Trápíš se trošku kvůli tomu, že v Ústí nad Labem není kázáno evangelium tak, jak by mělo být kázáno. Trápíš se trošku kvůli tomu, že jsou lidi, kteří už dávno mohli přijít skrze tvůj život k Bohu. Trápíš se aspoň kvůli tomu, že nejsi tam, kde by si měl být, že možná míjíš Boží vody. Když jsou modlitby a my se netrápíme kvůli lidi, že nejsou zachráněni, a jsou to jenom takové modlitby, že no Bože, tak prosím, zachraň, učím tamto. A není tam ta zlomenost srdce pro lidi, tak jsou to jenom modlitby, jsou to množství slova. Víte, když Ježíš se modlil, je napsáno, že z něho tekla až krev. Krupě krve tekly z jeho těla, protože prosil za učedníky. Víte, co já věřím, že v ten čas zrovna prosil za apoštoly. Neprosil za celý svět, ale prosil za apoštoly, aby to vydrželi ten tlak, který na nich přijde. Tak samo to Pán tam vyznával Petrovi, ale já jsem za tebe prosil. A ty, ak se obrátíš, budeš posilou svým bratřím. Takže pokud si tady na tomto místě, apoštol Pavel říká, že je dlužníkem řeku barbarů, vzdělaných, nevzdělaných, a že z toho, že si uvědomoval, poslouchej, z toho, že si uvědomoval, že je dlužníkem, tak on říká, z toho vyšla moje touha kázat evangelium. Z toho. To znamená, že on nečekal, až bude pomazaný, nečekal, až bude úplně, že, jak to mám říct, že úplně wow. Ale cítil povinnost kázat evangelium. Cítil tu povinnost, já jsem dlužný, Pane. Protože já jsem si to vůbec nezasloužil, ale přece si mi dal svoji milost. A tak samo i já budu kázat evangelium. I já budu přinášet lidi k tobě. Ty sám, Bože, si ten, který je buduje, ale já budu dělat to, co mám dělat. Kázat evangelium. Amen. Jednou jsem stál u linky a modlil jsem se, tak jsem procházel kuchyni a říkám, Bože, jak mám budovat tvoji církev? Bože, pomož mi, jak mám budovat tvoji církev? A víte co, Bůh je tak dobrý, že on vždycky přijde tak nečekaně a víte, někdy se snažíme, úplně jsme, Bože, mluv teď. Čekám. A nic. Čekám úplně atmosféra, čekám toto. Si pamatuju vždycky v noci, když jsem byl úplně sám v noci doma, ne, jakože oni všichni spali, že a já jsem tak byl na kolenu a čekal jsem, ty Pán promluví, naraz jedno z dítě vyšlo ven a já jsem se tak lekl. Jsem úplně zlekl a to byl Peťa, on vyšel z pokoje a víte, teď, když jsem úplně, že já jsem byl zrovna na kolenu a modlil jsem se a úplně jsem čekal, že Pán přijde a že a teď vyšel on. A on věděl, že se modlím, takže šel jak kdyby potichu a já jsem cítil, že něco je za mnou. Že jsem se na něho podíval, on tež tak samo se zlekl. A on se takže oba jsme se zlekli síla. Ale když jsem byl u té linky a nečekal jsem, jenom jsem se modlil a říkám, Bože, jak mám budovat tvoji církev? Tak naraz Bůh ke mně promluvil a on řekl, ty nebuduješ moji církev. A já jsem byl hotový, říkám, Bože, já jsem byl hotový. Bůh ke mně promluvil, a on mi říká, no to mě úplně nepotěšilo. On říká, ty nebuduješ moji církev. Já říkám, Bože, ale potom jak? A on říká, já buduju svoji církev. A brany pekelí nepřemou. Tato církev, poslouchej, to ne už ke mně promluvil tak, že jsem ho slyšel, ale tak, že jsem věděl, co je ve slově napsáno. Ale on mi řekl, ty nebuduješ moji církev. A víte, tak já jsem chtěl být důležitý a řekl jsem, Bože, a co mám dělat já?
Vážně, takový rozhovor jsem měl. A co mám teda, Bože, dělat já? A pak jsem se začal smát. Protože jsem se zase styděl před Bohem, že mu dávám takovou otázku, co mám dělat já. A on říká, já budu svůj církev a brany pekelí nepřemohou. A říkám, Bože, teda co já mám dělat? No to, co je napsáno v písmu. Ty mý činní učedníky. Toto je poslání naše. My ani jeden, kdo si myslí, že buduje církev, nikdo nebuduje církev, jenom Ježíš Kristus. A on říká, já zbuduju svoji církev na skále a brány pekel i nepřemohou. Vy všichni potřebujete činní učedníky. Amen. Pojďme se modlit. Pojďme se postavit na tomto místě. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Takže víte toto, říkám si, jestli je potřeba nějaká výzva na to, nevím, jestli je tady někdo, kdo byl usvědčený ve svém srdci, že ztrátil tuto vizi. Pokud ano, tak je potřeba to, obnov to v sobě. Dovol, aby Pán s tebou jednal. Najdi si ten čas pro Pána doma, někde, kde budeš sám. Raději se zamkni a ti tam nikdo nepřijde, ať se nelekneš. Ale udělej si ten čas s Pánem. Víte, jak je to důležité v dnešní době? V dnešní době lidé vůbec nemají čas na Pána. Lidé jsou tak zaměstnaní, lidé jsou rádi, že vůbec se ukážou ve sboru a zvednou ruce k Pánu, řeknou, Pane, tady jsem, ale já ti chci říct, že to takhle nemá být. My máme mít čas s Pánem, my si musíme udělat čas s Pánem, potřebujeme být jako Marie, která byla u noh Ježíše. Amen. Potřebujeme být jako Marie, která tam byla. A i když Marta se mnohokrát napracovala, on řekl, Marie si vybrala dobře. A já tě chci povzbudit, aby si přišel dneska k nohám Ježíše, aby si tam byla, aby si čerpal z Pána, aby si se nechal budovat, aby si se nechal vyučit, aby Bůh, to poslání, které Bůh má ve tvém životě, aby se naplnilo. A víš, některé věci, které jsou ještě ve tvém životě, řekneš, to ještě musí, toto udělat, tamto udělat. Víš, jsou věci, které ty můžeš 100 roků je dělat a nic. Amen. Jsou věci, které Bůh má ve svých rukou a neboj se. Než se nenaděješ, tak už Bůh to dávno. Amen. Víš, já řeknu tak, že ty ani sám sebe pořádně neznáš a jediný, kdo tě fakt mohl zlomit, byl Bůh. Byl Bůh, to nebyl člověk, to nebyla lidská moc, to byl Bůh. No řekni mi, jaké přesvědčení by jsem ti já mohl dát, aby ty si tady pravidelně chodil do tohoto sboru? Jaké přesvědčení? Existuje nějaké přesvědčení? No ne asi, já si myslím, že ne. To nemůže existovat, je to samotný Bůh, který tě přitáhl a ty tady chodíš kvůli němu, věřím, že to je kvůli němu. Amen. A pojďme se modlit. Haleluja. Haleluja, svatý. O, sláva tě, králi. Haleluja. Oče, chválím tě, Bože. Chválím, Pane, tvoje mocné jméno, králi. O, tatínku můj, děkuji ti, Bože, za všechno, Pane. Za evangelium, Pane, za to, že jsi nám dal, Pane, toto poslání, Pane. Bože, já věřím, Pane, že teď v této tichosti, Pane, tvoji lidé připraveni, Pane, aby si k ním mluvil, Pane. Aby si obživil v nich, Pane, svoje touhy, své vize. I sny, Pane, které už možná jsou dávno, možná už někde, už zapomenuté, Bože. Prosím, Oče, aby si teď znovu, Pane, v nich oživil, Pane. Aby znovu, Pane, v nich zahořela touha, Pane, být víc s tebou, Pane, a Pane, mít podíl, Pane, na té práci, kterou si dal, Pane, svým učedníkům, apoštolům, Pane. Oče, já se modlím, Bože, aby si, tak jak jsi řekl, vždy, Pane, budeš budovat svoji církev a brány pekelí nepřemohou. Tak tě prosím, Oče nebeský, aby si se teď dotýkal, Pane, každého srdce na tomto místě, Bože, a pomohl, Pane, tvému lidu, Pane, povstat v moci tvého ducha, Oče. Ty jsi řekl, že ne mocí ani silou, nebož tvým duchem, Bože. Tak my přijímáme, Pane, teď tebe, Bože, aby ty si nás
vedl, Pane, aby si vedl celou tuto církev, Pane, a aby tato církev byla světlem, Pane, pro celé Ústí nad Labem, Pane, a až všude, Bože, kde jsme, Pane, tak se modlím, Otče, ve jménu Ježíše. Děkuji ti, Pane. O, sláva tobě, svatý. Tobě byla daná moc, Pane, na nebi i na zemi, Pane. Ty jsi Bůh, Pane, a my tě uctíváme jako Boha, jako krále, jako spasitele, Pane. Děkuji ti, Ježíši. Děkuji ti za nové touhy, za nové chtění i činění, Bože, za novou horlivost, za nový oheň, Otče. Děkuji ti, svatý. Otče, děkuji ti, Bože, že co je staré pominulo a hle je tu nové. Děkuji ti, Bože, za to, že ať si už církev, Pane, prošla čímkoliv, Pane, ty jsi stále stejný. Ty jsi stále na svém trůně, Bože. A to, Pane, čím si církev prošla, bylo jenom pro zpevnění, Pane. Bylo jenom pro posilnění, Pane. Bylo pro novou úroveň, Pane. Toto vyhlašu ve jménu Ježíše, Pane. Tak vypuď, Pane, svoje dělníky, Pane. A dej, Pane, milost, Pane, aby když promluví, Pane, aby tvoje pomazání, Pane, se projevovalo, Otče. Ve jménu Ježíše. Taky tě prosím, Bože, aby každý z nich, Pane, měl stále, Pane, ten správný postoj, pokorné srdce, Pane, tak jako ho měl apoštol Pavel, Bože, ve jménu Ježíše. Tak jim žehnám v mocném a svatém jménu Ježíš. Děkuji ti, Pane. Amen. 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 Bůh vám žehnej mocně. Amen.